Jo. No není, protože je z toho patrný, že se do toho nenutíte kvůli lidem, aby ne. si mysleli, že ráda vaříte. Já všechno, co dělám, musím dělat jako ráda. A no. pak to jde, ale třeba kdyby jsme se viděli, když máme jít v okna nebo žehlit, tak to by takováhle jako radost nebyla. Proč byste měla v okna? Myslíte, že Judy Garlandová měla v okna? Asi ne, no. No, tohle to jsou takový přežitky historický. Já vím, že chlap jsou... má přijít domů, dát se do montérek a číst zatlouka řebíky. Jako. Tak dobře, okna nemeju, ale občas musím něco vyžehlit, když naše Maruška nemá čas. A proč? Tak ať přijede někdo, odveze to a přiveze to vyžehlení. No, musím to řeknu vyžehlit. Tady mám absolonová, tak... to můžete říct na to. Ahoj, kdo mi vyžehlíte? Takže se to dělá. Jo? No ahoj, kdo z vás mi vyžehlí? No, pište dolů do zpráv. Tak to jsem nikdy neskoušela. No to zkuste. A uby tam se objeví, možná budou žehliči před domem. A ještě uděláte anketu s nima a přijmej přenos. A vyhrává číslo 8, Jarda z Benešova, rozhovor, že jo. Všechno Jarda bude žehlit. Máte žehličku, odkud, jakou? Máte na celou noc program. A já mám s vámi úplně program. A dneska tam tohle taky dáte, ne? Dala jsem, že jsem dala tady. Jsem, že jsem. No, no, teď je chvilku, tam mezírka, ale jestli máte nutkání, tak si udělejte vstup krátký. Ne, já to krátký. Tady nemám. Ne. Ne, že oni vám přinesou mobil, můžete udělat krátký vstup. Nechcete? Ne, ne. Ahoj, už jsem tady, za chvíli vám dám podrobnost. Ale to já takhle opravdu nevysílám furt. Tam ani není jako kdy. No, tak já jsem se párkrát podíval a byl úplně ochromený. No, to jste se asi zrovna koukal, když jsem byla jako extrémně aktivní. No, extrémně, no. No. No, no. A to nebejvám pořád. Teď se to začne zhoršovat. Já si pamatuju, jak jste vyprávěl, že se kluci řezali a že jste pak nehledal viníka a řekl jste, že to je úplně jedno, kdo to udělal a ano. dostanou. To tak... jsem převzal z naší rodiny. A já jim furt vyhrožuju. Já jsem ještě jako nikdy pořádně jim nedostali na zadek, ale vždycky začnu, že ještě jednou takže uviděj a mám připravený v koupelně pásek. A jednou jsem praštila do sedačky. No tak, ale to... A skoprněli, úplně. Bylo ale, tichko, asi 20 minut. Vy máte schovaný pásek. U nás měla pásek maminka kolem krku. Jako místo oblečení. A když chodila, tak cinkala tou přaskou. A celý moje dětství... To cinkalo jako výstražně. Ano. A s tím nebudu zjišťovat. Když to byla nejmladší sestra, tak otec řekl, že to nebude zjišťovat, že viník je kdokoliv je starší. Ano. Ona byla nejmladší, čili všichni starší. A když jsem to byl já a starší bratr, tak to taky nezjišťoval, protože jsme dostali oba. Ano. Já za to, že jsem mladší a on za to, že je starší. Čili byly tam diference určitý, ale... Privilegium měla ta nejmladší taky, protože byla sestra. Oni ty holčičky jsou jiný, to vy nepoznáte. To já už nepoznám. Vy budete mít opičí pavilon. Ano. Ale jsou zábavní. Jo, zábavní budou. Ovšem, na druhou stranu, možná už jsem to tady říkal, můj otec nakonec při pěti dětech říkal, dva nevydařený synové lepší než jedna vydařená dcera. Protože on byl hrozně žárlivý. To vám nehrozí. Ne, ne. No je v tom velká budoucnost, ale zároveň současnost. Třeba téma i minulost, biodiverzity. I minulost, já pamatuju na doby, když jsme nechránili. A ono dneska taky nechráníme. Podívejme se třeba na Krušnohoří, kde je teďka velké téma, jestli zavést kakao. A prostě já to jednoznačně podporuji, protože to se musí. A my v Matonce vnímáme třeba biodiverzitu jako hlavní téma, které chceme řešit a řešíme, protože... Jak se daleko, jak to vypadá? Vypadá to, je to v našich možnostech, které máme, protože my vlastníme v okolí našich závodů, máme spoustu luk, které vlastně spravujeme, no. Staráme se o ně ve spolupráci s Českým svazem ochránců přírody a vracíme tam původní druhovou skladbu, což je skvělé, protože promiňte, ztráta... Promiňte, něco bude dít ještě tady? Jo, ne, oni to asi odnesou. Děkujeme. Jo, to odnáše, ježišmarja. Takže to je dobrý, to stačí mít 5 chlapů, 2 nákladňáky a můžete to přesně, ale. Ale... Pozor, je tam ta Petka! No, aby se nezmáčkal, protože no, do toho zálohmatu se nesmí mačkat, ano. No, to se nesmí mačkat, ano, zaprasí ten otvor a tak dále. Ale nebojte, on se potom nebude vozit no. vzduch. Oni to teďko jeřábem dají na nákladňák a odjedou s tím. Ne, no. To se převeze hezky dodávku. No, tak to auto, co to veze, že jde asi 100 litrů nafty na 100 kilometrů, no. Ale... Ne, počkejte, no vy jste to nedopověděl, že máte ty pozemky. Ano, přesně, máme louky a tam je skvělé, že
vnímáme hrozbu ztráty biodiverzity, která i na základě vědeckých dat prostě přichází a může do budoucna ovlivnit řadu ekosystémů po celém světě. A mohlo by to mít zásadní důsledky třeba na nás, na lidi, ale i na jednotlivé druhy. A my v Matonce tohleto bereme vážně. Příští rok přidáme další dvě louky a biokoridor okolo naší vlečky v Kyselce u Karlových Varů. A jsme rádi, že i vlastně vedení firmy tohleto vnímá jako velkou prioritu. Já mám taky biokoridor. Máte? Mám. A kde? Já ho mám s krtkem na půl u nás. A mám to přímo na chalupě. To jo, super. No. A jak se má krtek? On mě dělá zkušební vrty. A našel nějakou vodu? On většinou dodává hlínu, to mě stačí. Jo, jo, vodu nepotřebujete. My jsme spolu zatím přímo nejednali vůbec. Ale on mi dělá tu hlínu a já tu hlínu sbírám a teďko měl přes léto pauzu, což byl vzkaz, že je vedro a nemůže vrtat. Ale teďko začal velmi směle zase a těšíme se na společný podzim. Moc ho pozdravujte. Vyřídím, rád vyřídím. Já to zařvu přímo do té díry, no. Byli tě zdraví. Ale ne, tak já to studiu se zvířatama, taky tam máme srny. Ty chodějí kolem mě a dávají mi najevo jako výrazem, jakou mají náladu z toho všeho. A další zvířata, měl jsem tam zajíce, ten byl zajímavý, protože u mě bydlel, ale rodinu měl u souseda. No ale vidíte, kdybychom nechránili tu biodiverzitu a nepodporovali, no já je všechny chráním. Tak už no. Tam zajíce mít nebude? Já jediný, koho nechráním, je kuna, ta šla k sousedovi. No. S tou jsme si jako nesedli. No. To chápu, nám taky na chatě nedělá dobrotu. No, ona nám zesrala celý barák. Ale z hlediska biodiverzity bych si nedovolil na ní být nějak krutej, ale ona pak šla vedle a tam je spokojeně do dneška. No, ten barák je na zbouračku teda, ale to se na ní dělat. Ne, čili já jsem jaksi milovník přírody a ekolog, jenom se bojím ekofanatismu. Tomu rozumím. To dostává záchvaty tamhle. No ne, protože nemám zase rád, když někdo nutí moc. Jasně. Myslím, že úplně ve všech oborech se protíná to, že prostě zlatá střední cesta. No. Jít prostě rozumně, ano, s ohledem na co nejvíc. No. Budu. Ne, tak dobře, no tak proč byste nemohl být prezidentem třeba jednou, jo? No, ale tak vy se budete teda, působíte dojmem, že se chcete angažovat, tak když budete teďko studovat, tak se budete angažovat i občansky, to je na vás. Vidíte, jste takový čipernej, ne? To já jsem, ale já teďka jsem se zaměřil trochu jinak, než jsem byl třeba 2 roky zpátky orientovaný. Jo. Daleko více jsem šel o té přírodné stránky, to i skrze moje stáž Matony, kde se právě věnuju edukačnímu programu o vodě a biodiverzitě. Pardon, vy se hlásíte, Moniko, nebo jsem si tady... Klidně se ptejte. Já myslím, že k tomu chcete něco říct. V plánu nic nevím, takže já tady... A právě třeba teďka se vzdělávacím centrem Tereza, které se věnuje právě ekologickému vzdělávání, učení dětí v přírodě a tak, tak chystáme společný projekt a jsme vlastně velmi rádi, že se na to můžeme podílet, protože to dává smysl. Takže já se spíš vidím v těchto věcech, nějaké propojení pedagogiky a přírodovědných témat, a jestli se nějak občansky budu angažovat, nechám absolutně otevřené. No, teď bude. Jo, máte to všechno tak nakoncipovaný. A také, když si vyrazíte do přírody, tak kam si vyrazíte? Já nejčastěji asi jezdím na kolo, protože to mám moc rád, jsem sem přijel. Na kole? No ano, vyrazím na kolo a jezdím na kole, ano. No. A to... Vyrazím na kolo, to znamená, že si ho vezmete, jako, ale jo, pak... Dobře. A asi nejvíce času v přírodě trávím u nás na chatě, která je v Středočeském kraji. Krásný rybník, vlastně už začíná rybníková oblast, je to ano, tam to klidné. A všim se si jedný věci, že se vůbec neobjevují v žádný médiu zprávy o nehodách cyklistů? No oni zas tak... Tak, když porazí auto nebo motorka cyklistu, tak jo. A když cyklista cyklistu... Ono nebo to moc nenastává. Myslíte? Kdyby to nastávalo, tak se o tom asi píše. Jo, takhle si to myslíte, že to já je? Myslím, že jo, já dlouhodobě sledu... Já si neumím představit, že dlouho cyklista do nikoho nenarazil žádnej. Já nevím, já jezdím už 5 let každý den do školy, ze školy na tréninky a tak, a zatím jsem nikoho nenarazil. No, to je váš případ, no. Ale... Jenom jsem spadl na kostkách a v kolejích, no, to je standard. Ale někdy cyklista do někoho narazí, jako v tom nevidím žádný, ale nikdy jsem to... Já myslím, že policajti to ani nevidují jako nehodu. Já vůbec nevím, já takovou zkušenost nemám, že by někdo z cyklistů narazil do jiných. No ne, tak poraženýho cyklistu jsem viděl. Poraženýho cyklistu. Že do něj vrazil někdo. No. Jak jste reagoval? No ne, ale teď je otázka, jestli on... To už bylo dlouho po tom, co cyklista byl poražený. No, neposkytoval jste první pomoc? No jinak bych poskytoval. Samozřejmě, to je povinnost. Kdyby to byl čerstvý naražení, tak bych poskytoval.
Nežím bych si zjistil, jestli neporušil předpisy. A kdyby je porušil, tak byste neposkytl. Tak bych poskytoval tomu řidiči, tam tomu druhý. Ne, ale tak ne, na druhou stranu jsem si toho všim, že vlastně nikdy se nestane něco, co by způsobil cyklista. Já jsem si toho také nevšim. No ne, vy jste si toho nevšim normálně, já jsem si toho všim, že se to neobjevuje. Dobře, dobře. No, je to taková zajímavá věc. Mm. Přitom si myslím, že to je statisticky skoro nemožný, když tolik lidí jezdí na kole. No a vy jezdíte po Praze na kole? Jezdím. Jo, jezdím. A odkud kam? Já bydlím v jedné části na severozápadě Prahy. Mě zajímá ta část kvůli kopci. Jo, ano, jako kopcovitý terén je trochu problém, no, ale... na kterém kopci bydlíte vy, nebo bydlíte dole u řeky? Jako je super, že ráno to mám dolů. No tak který části bydlíte, já Prahu trochu znám. Já bydlím naproti zoo. Jako naproti zoo přes řeku, nebo... Přesně. Jako v Troji, nebo v Holešovicích? No, tam nad Holešovicemi. No nedělejte, tak řekněte čtvrt. V Dejvicích. V Dejvicích? No, no ale tam naproti zoo úplně. No, kousek u Hans Paulky, jestli víte. No to jste ty Dejvice dostáh, jako. No, trochu jo. Tak Hans Paulka je Hans Paulka, Dejvice jsou Dejvice, Dejvice jsou dole, Hans Paulka... To máte pravdu. No. Jezdím nahoru. Nahoru, na Hanspalku. No ale až odpoledne, což je fajn, lepší než ráno. Nepočkejte, to je mě jedno zatím. Takže na Hanspalce bydlíte. No tam kousek. Tam kousek. Čili ráno z kopečka ve směs. Přesně. Jo. A potom jedu ještě z Letné, tam je takový příkrý a ten jsem dlouho jezdil nahoru. Nepočkejte, kam jedete ale na tom kole? No do školy jsem jezdil na Václavské náměstí do Štěpánském, jsem studoval a teďka budu jezdit na Botanickou. No tak měl byste chodit na Vinohrady na nějakou školu, abyste to měl dolů a nahoru. No, ale teď naštěstí bude jezdit dolů, poté podél řeky. Botanická vlastně Albertov, kde máme kampus, tak je docela v rovince, to je fajn. No a zpátky zase standardně nahoru. Na Hanspalku. No. No tak ona totiž Praha je trošku pro cyklistů namáhavá. Je, ale na druhou stranu se podívejme na třeba spolek Automat, který vytváří třeba výzvu do práce na kole a tam se dlouhodobě vlastně podporuje to, aby lidé jezdili v Praze na kole a ta infrastruktura se zlepšuje. A proč bychom se měli podívat na spolek Automat? Protože za mě dělá skvělé věci, dělá skvělé třeba zažít město jinak, sousedské slavnosti, dělá vlastně... A takhle zažít město jinak, ale to je pro mladý, ne? I pro mnohem starší. A jak se dá zažít město jinak? Oni se zavřou se ulice a tam si sousedé třeba prodávají nějaké výrobky, co vyrobí, jsou tam různé. No to jsou trhy farmářský, no. Jsou, ale... Zažít město jinak, farmářský a jsou trhy, tam, no. Jsou tam i různé otevřené jako prostory, které obvykle nebývají otevřené. No pouč taková, no. No a ten náš cirklon by tam mohl být, že jo, takový jako otočný. No to ne, to kdybyste na nějakým trošku fungujícím tržišti chtěl s tímhletím kolem přijet, tak ten pronájem by vás přišel dost draho s ohledem na to, že si myslím, že tam by nebyl příliš velký zájem, protože kvůli tomu tam tolik lidí nepřijde. No já si myslím... řekli, doufám, že tam bude vylít s tím cirkulonem, nebo jak se to jmenuje. Cirkleon. Ale myslím si, že... Cirkelo? Cirkleon. Cirkleon, no, no cirkleon. Ne, a že by si říkali, bude tam cirkleon, je tam cirkleon. By jsme tam nejeli zbytečně. Ale mohl by tam být i zálohomat, jak vy máte tady. No zálohomat by mohl být všude možně. No tak právě. Tohle proč by... ne? Jo, vy máte takový agitační nadšení. No mám, proč by to bylo ne? Super. Já už jsem tohle jednou zažil. Poručme větru, dešti. A takhle to říkali. Proč ne? No a pak nejde to. No. Zase týden chcalo, no. No ale tak to je hezký, to k vašemu věku patří samozřejmě. Tady Vojtěch už jako je klidnější, že jo? Taky recykluju vám. A zálohoval bys? Hele, to určitě dneska jo. Jenom vele těžká váha si dovolí říct, že ne? Fakt? No tak ale ono jako v lidský přirozenosti je recyklovat a chránit přírodu. No ale zase to musí být ne za cenu toho, že se zúčastním maratonského pochodu s tou flaškou někam. Ale to by tak úplně nebylo. Ono přece jenom každý den nějak nakupovat někam. A prostě tu lahvi jsi vzal sebou do ne, to končí nakupování, to vozej všechno, kam byste chodil. No a proč by my jsme měli pilotní projekt s košíkem, že jsme to zase vraceli těm kurýrům, co to zase potom odvezli k té recyklaci z lahve do lahve. To by mohlo fungovat. No to jo, že to vezmou ty kurýři, že no, přesně, si to vyšlo. No přesně, to je úplně jasné. Ne, no úplně jasné to není. A proč není? Proto, to uvidíte. Jste příliš mladý na to, abych vám dával konkrétní odpovědi zatím.
Dobře, nebudu vám rozporovat. Ne, zatím mě neodporujte, já vás budu podporovat ve vašem nadšení. Moc vám děkuju. Jo? A myslím si, že to dobře dopadne.